Hej, děvčo. Na čtvrtnou. No tak já si dám na 7. Dostává první. Proč? Jsi šašek, ne? Abych vypadl první. Ty, Mám tě, vole. ty čuráku, ty mrtko! Hej, Slavku, ty natáčíš. Oba natáčí. Tak já jdu taky natáčet, víš co? Všichni, vole, vemte mobily a jdem natáčet. Tak počkej, vole. Stáváme za 10 hodin. Můžeš točit mě a tebe. Budeme točit telefony. Bude. Jdeme to. Já si jdu psát s Mám. mladou. Já Moje, taky ty vole, počkej. za 100 je to tvoje. Tak jo. Píše mi čujko, Už taky natáčím. A jak mu to svítí trapně, ne? A tak já to mám lepší, víš co? Samo spáje, mám kudy po očima, No, vám to jsi zabil, blbě. ty vole. To můj neumí. To je zpomalený zas. Jste zpomalený. Dejvku, ty chuji. Jež. Skoro, že tam jsou ty dveře. Namoukni. No, do prdele. Tamhle, vole. Zase se zavíraj. Ne. Ano! Tak to mám rád. Slavku, štěkni.